Přání mám já, teď bych chtěl strávit s tebou aspoň jeden den. Chtěl bych už ti konečně dát obdiv můj, který k tobě mám. Toč pro nás prosím dál a hlavně nepřestaň, rád tě vážně mám, jsem rád, že tě znám. Tvé jméno symbol je, pozbuzuje mě, jsi přeci Kokomen, přeci jsi Kokomen. I ty ho znáš, proto like mu dáš, je to náš Kokomen, je to náš Kokomen. Věřím ti, tož stále dál, říká si Kokomen, říká si Kokomen. Jispu svou konečně už máš, jen snu si svou. Zábavný si a já říkám ti, tak prosím věř mi to. Jsi náš YouTube král, tak díky, že tě můžu znát, bavit se stále dál. Tvé jméno symbol je, pozbuzuje mě, jsi přeci Kokomen, přeci jsi Kokomen. I ty ho znáš, proto like mu dáš, je to náš Kokomen, je to náš Kokomen. Věřím ti, toč stále dál, říká si Kokomen, říká si Kokomen. Hejtrů máš minimum, líbí se mi, že jsi svůj, za mě máš velké plus. Chtěl bych mít tvůj vkus, začal si zas Five Nights hrát a já se začal bát. Dal jsem si tě na full screen jako správný hráč. I ty ho znáš, proto like mu dáš, je to náš Kokomen, je to náš Kokomen. Věřím ti, toč stále dál, říká si Kokomen, říká si Kokomen. Pokud se vám tento song líbil, tak by bylo dobré dokoukat tu videjko do konce. Takže já vás všechny zdravím, moje jméno je Debs a já vás vítám u takového konce songu, takový zakončení a já doufám, že se vám song líbil, protože já i Ondra jsme na tom měli práci. Teď jsem psal skoro 14 dní, takže rytmika je na tom určitě vidět, s tou jsem měl největší problémy, ale nakonec se to všechno povedlo. Dlouhou dobu mi trvalo, než jsem sehnal práva na instrumentál nějaký a našel jsem nakonec jednoho týpka, který má mimochodem suprový instrumentály. Vážně moc super, takže tady máte odkaz na něj a bylo by dobrý, kdybyste to odebírali, protože určitě s ním budu spolupracovat i na dalších písničkách, protože jeho tvorba se mi líbí a dá se i suprově poslouchat. Jako další věc by bylo dobré, kdybyste odebírali jedno super grafika, který dělal grafiku i Hogimu a udělal i mě. Pokud nezapomínám, taky máte teďka na obrazovce, ale je to fakt super, to co umí ve Photoshopu, to prostě je neskutečný. Fakt by byl moc rád, kdybyste to teďka tady odebírali zase a pokud tady to splníte, pokud budete odebírat toho instrumentál a nebo zapůjčil a toho grafika, tak budu nesmírně rád a tady ty dvě věci, když pro mě uděláte, tak prostě to je, já nevím jak to říct, prostě já udělal písničku a vy byste mohli udělat tady ty dvě věci pro mě, já furt z toho nemůžu, prostě je to super song, vážně moc super Ondro, vážně ti moc děkuju, máš superovej hlas, doufám, že s tím jen tak nepřestaneš a ještě jednou moc děkuju, nevím jak to vyjádřit slovně, takže mám malou slovní zásobu na tady to. Odebírat toho týpka, teďka nevím jak se jmenuje ten, co udělal ten instrumentál a pak Novosada, což je ten photoshoper, takže taky odběr. A to by bylo vlastně asi všechno, co vám chtěl říct. Ještě jednou Ondro, moc děkuju, vážně moc a zatím se mějte a čau.